Ahoj, vítám vás u dnešního videa. Dneska se budeme bavit o tom, jak dlouho zůstává CBD v těle. Množství času, po kterém CBD zůstává v těle, závisí na tom, jakým způsobem CBD dávkujeme, jakou formou, jaké množství jsme si dali, a také záleží na tom, jestli je to dlouhodobý uživatel anebo někdo, kdo s CBD právě začal. Různé metody užívání CBD vedou k různým výsledkům. Například po inhalaci CBD nastupují účinky poměrně rychle. Pokud nejste častým uživatelem CBD, který užívá víc než 10 mg CBD po dobu několika týdnů, CBD ve vašem těle nezůstane déle než týden. Pokud je to naopak, může to trvat ještě další 2 týdny a závisí to na tom, kolik a jak často CBD užíváte. To můžeme definovat skrz poločas rozpadu. Eliminační poločas léčiva nebo sloučeniny je v medicíně běžným údajem k určení doby, za níž musí 50% počáteční dávky sloučeniny opustit tělo. Poločas se mění v závislosti na způsobu podání a době, po kterou se CBD užívá. Kouření CBD má poločas 31 hodin a dlouhodobé perorální užívání CBD zvyšuje poločas na 2 až 5 dní. Příklad si můžeme ukázat na odhadované koncentraci CBD v těle po použití 10 mg dávky CBD. Pointa je, že CBD při jednom užití bude ze systému pryč asi za den, zatímco pravidelní uživatelé CBD a ti, kteří jej užívají kouřením nebo vaporizací, budou nejspíš muset počkat týden nebo déle, než CBD zcela opustí jejich systém. Je důležité mít na paměti, že 7-denní časový rámec se může u každého lišit. Čas, který je potřeba k očištění systému od CBD, záleží na několika faktorech, kterými jsou například individuální metabolismus, způsob užití, dávka, jak často je CBD užíváno, věk uživatele, protože například starší lidé mají pomalejší metabolismus, a také jiné léky, protože s některými CBD interaguje. Rychlost vyloučení CBD z našeho těla záleží také i na způsobu, jakým jsme CBD užili, protože s každým tímto jiným způsobem i naše tělo to CBD zpracovává jinak. Například při perorálním podání má CBD poměrně nízkou biologickou dostupnost, a to přibližně 13 až 19%. Biologická dostupnost CBD je množství CBD, které vstupuje do oběhu a vyvolává aktivní účinek. Věci fungují v těle jinak, když užijete CBD tobolku perorálně. Materiál tobolky prochází orgány a před dosažením systémového oběhu se zpracovává ve střevech a v játrech. Věci v těle fungují jinak, když užijete CBD tobolku perorálně. U již zmiňovaného kouření CBD inhalace ukázala vysokou rychlost absorpce, protože plíce přenášejí CBD přímo do krevního řečiště. Při použití této metody užití CBD se CBD rychle absorbuje a začne působit už během několika minut, což ale také znamená, že z těla rychleji odezní. Za to při sublinguálním užití je CBD umístěno pod jazyk a přenášeno do krevního řečiště přes sliznice a kapiláry v ústech. Účinně obchází trávicí systém a játra. Sublinguálně užité CBD bude mít tedy dost podobný metabolismus a vyprchávání z těla jako při inhalaci. Vnější aplikace CBD je nejlepší pro lokalizované příznaky, jako je například místní zánět nebo bolest způsobená artritidou. Zevní aplikace CBD vždy funguje lokálně. Aplikovaný produkt CBD tedy nikdy nepostoupí do krevního řečiště. Na závěr je důležité připomenout, že CBD může interagovat i s jinými léky, takže může zkrátit anebo prodloužit dobu potřebnou k vyloučení CBD z těla. Mám-li to shrnout, tak CBD po jednorázovém užití i v momentě, kdybyste užili vysokou dávku, nezůstane ve vašem těle déle než 1 týden. Pokud užíváte CBD dlouhodobě, může trvat týden a déle, než dojde k úplnému vyloučení z vašeho těla. Důvodem je především skutečnost, že koncentrace CBD se časem v krevním řečišti a tuku hromadí, pokud není po každém užití zcela odbouráno. To je z dnešního videa všechno, já doufám, že jste se dozvěděli něco nového a budu se na vás těšit příště. Dejte nám také odběr a sledujte nás na Instagramu nebo na Facebooku. Mějte se hezky, ahoj!